Po mnoha letech nezájmu se lidé opět vrací k trendu kempování a dovolené pod stanem, v chatce nebo v mobilhousech. Dokazuje to i obsazenost kempu na Stříbrném rybníku. Zatímco ještě před pár lety byl zájem ze strany lidí průměrný, zájem o kempování se rok od roku zvyšuje. Tak já kempování vyloženě miluju a vyhledávám a na Stříbrňáku jsme podruhý, ale určitě se budeme jezdit častěji, sem jezdíme třeba jenom i na otočku. A určitě teda všem to doporučuju, protože sice moře je třeba dejme tomu čistší, je slaný, já nevím, ale prostě tady je krásně. Já se mnou stále sedím u počítače, pořád takový ten internetový svět a tak, jako pracovně, takže jako vytáhnout děti i sebe někam, kde není elektrika, kde není nic, tak to prostě miluju. Dovolená v těchto lokalitách nabízí řadu alternativ, jak strávit volný čas, ať je to koupání v přírodních koupalištích, turistika, jízda na kole a mnohé další. Na Stříbrňáku je to i rybaření a také počty vydaných povolenek jasně ukazují, že počty návštěvníků jdou směrem nahoru. Tak nárůst proběhl v letošním roce určitě, protože více lidí zůstává na dovolených v Čechách, nejezdí do zahraničí, takže tím si vysvětlujeme ten nárůst těch pověření k tomu rybolovu. Vydáváme jednodenní, třídenní, týdenní, měsíční a poté roční. Hradecká lokalita nabízí projížďky na loďkách nebo třeba lanový park. Především nabízíme lanové překážky v našem lanovém parku. Máme tam tři úrovně překážek. Nízké lanové překážky pro střední děti, mini překážky pro nejmenší děti a vysoké lanové překážky pro dospělé. Je to doplněno i vysutými lanovkami, máme tam i vertikální překážky. A tyhle všechny lanové aktivity doplňujeme i dalšími outdoorovými aktivitami pro nesoutěžní a nesportovní borce, jako je lukostřelba, laserový biatlon, různé hlavolamy, dětské hry, házecí hry a podobně. Kemp ožil a klientela sem přijíždí nejen z Česka, zahraničí, ale dovolenou tady tráví i řada Hradečanů.